nešlo. Princ se bál, koníček se bál, ale chtěl princeznu, tak to svým koníčkem přeplaval. A víte, kam dojel do království, které bylo úplně jiné, než u mě doma? No ano, všechno to bylo zelené. Co? Tak jako ve stovi. Dráka to říká, to poslal někam na nějaký divák. Dobrý den. Já už jsem zdravila asi, já zdravím ještě pána za váma. Dobrý den. To víš, jsem se zvědnul s příteli Hrtlovi, no. Ten taky rád takhle chodí. Jasně. Ale jo, já neříkám, ježišmarja, tak jsi mi mě říkal, no co? Tady je v menším vydání, tam.